Torre, fica de uma sua. Vai, tam běžíš, vždyť jsi stoper, ty vole. Je to pokaždé. Oni přestali hrát. Jsi rychlejší. Teď mu! Co to je za slovník, ale ať se uklidní. Bez tak se dá opatla mě ještě. Ještě jasný. Pusť tam! Pekne, Kubo! Dobrá!
to let. Nevadí, nevadí. A hned mu ho tam dej, hned mu ho tam dej. Nemá kartu. Nemám čeho zabít. Pořádku, já jsem si nechtěl. Pravá dole a pravá druhá vrna!